Strana 18, cvičení 3, přečteme si zadání. Do tabulek doplňte chybějící údaje. Tak si prohlížím první tabulku. Zde jsou čísla a jsou rozložena na tisíce, stovky, desítky, jednotky. Takže 4516 je rozloženo na 4500, jednu desítku a šest jednotek. Takže 8650 rozložíme jako 8000. 6 stovek, 600, 5 desítek a není zde žádná jednotka. Tak tohle zvládnete za chvíli. Sami podíváme se ještě do té druhé tabulky. Tady je už provedený rozklad a tady, které číslo je tak rozloženo. Takže 7000 plus 600 plus 50 plus 7 je 7657. V řádku E 4000, žádná stovka, 90, žádná, de, žádná jednotka. Takže pozor, 4090. Tak teď si na chvíli přerušíte video, vemete, se, vemete si tušku a papír a zbytek doplníte. Takže 3, 2, 1, teď vypínáte a řešíte. Tak a kdo jste poctivě vyplnil tabulku nebo si na papír naznačil napsal o jaká čísla se jedná tak tady pozor v C. 957 i v řádu tisíců něco napíšeme nulu protože tady není ale když se takové číslo píše a na začátku není žádný řád nebo je tam nula takže to se tam potom do, nepíše jenom do té tabulky stejně tak 423 pozor 30, 34 žádné tisíce žádné stovky tři desítky 4 jednotky

Výborně, takže já si myslím, že umíte rozložit číslo do 10 tisíc.